Já vás zdravím u dalšího vydání Mobilnin. Dneska se mrkneme na aplikaci IIHF, která se vám bude hodit už dnes večer, respektive všem hokejovým fandům. Takže po vstupu do aplikace vidíte hlavní obrazovku, kde je základní skupina. Jo, tady vidíte čtvrtý od zhora, Česko-Kanada, 8:45 večer dneska. Rozkliknete, tak můžete zatáhnout zeleným posuvníkem pro povzbuzení. Tady máte níže brankáře, Pavel Francouz a jeho statistiku. Zde je brankář soupeře, jo, dresy, tak. Když si potáhnete doleva, tak tady máte sestavy. Ty jsou většinou až těsně před zápasem. A tak dále. Pak tady je historie, jak jsme hráli s Kanadou dříve. Tak. Se vrátíme. Ze základní skupiny pak samozřejmě máte tahem doleva čtvrtfinále, semifinále, nakonec finále, se všechno budete vyvíjet. A u této aplikace je super, že si můžete nastavit zvuky na tady. Upozornění na zápas, v případě gólu si můžete dát třeba, já nevím, co chcete, fanoušky. Jo, a fakt to funguje, má to tam třeba mírnou prodlevu, ale maká to. Trest, shrnutí třetiny, jo, končení, tak dále, to si projdete sami. A jsou tady i další různá nastavení. Jo. Týmy. No to ještě není až většinou po spuštění, to je kompletní. Samozřejmě, že jsou jiné alternativy z těch aplikací, ale já osobně mám dobrou zkušenost z Loňska právě s touhle. Další aplikace, na kterou se podíváme, jsou webkamery. Takže zase zde je hlavní obrazovka při vstupu do aplikace, kde jsou poslední přidaný. Vy máte vlevo volby, kde si můžete zvolit i živý přenos. To znamená, že můžete sledovat video z místa. Jo, třeba tady Čapí hnízdo. Jo, takže tady takhle můžete sledovat Čápa. Myslím si, že takový pohled se moc často nenaskytne. Jsou tady podle země, podle typu, podle mapy si vyberete. Můžete si dát jednotlivý webkamery i na plochu. Takže pak vidíte malý čtverečky jako náhledy. Z mýho okolí
třeba, tady je třeba náměstí. Jo, to vypadá takhle. Takže určitě taky užitečná aplikace. Další aplikace je spíš zábavná, jmenuje se Donald Drafts, kde vlastně můžete si přidat fotografie, text, různé malůvky a prezident Donald Trump je potom ukazuje, předvedu. Přidáme třeba fotografii na stranu 1, na stranu 2 třeba dáme text. OK. Zvolíte si formát. Ještě jeden příklad, tady třeba klíčenky, na druhou stranu, na stranu první dáme třeba tady krabici, OK, a dáme třeba spodní. Jo, takže takhle, dole vidíte i popisek Donald Drafts. Tak a poslední aplikace, na kterou se mrknem, je Prisma. Určitě mnoho z vás zná. Je to aplikace na úpravu fotografií. Můžete buď to fotografii i hned z hlavní plochy vyfotit, nebo vyberete z galerie, to znamená, tady vybereme třeba boty a tady dole už máte posuvník s filtry, zvolíte a aplikace přetvoří váš obrázek. Jo, a můžete pak ještě posunem po fotografii upravovat intenzitu efektu. Jo, těch filtrů je tady opravdu dost. Fotografie samozřejmě můžete sdílet s přáteli na Facebook a tak dále. No, tady třeba ještě mrknem tady composition. Zas posunem, si upravím intenzitu. Fotografii můžete i oříznout. Takže rozhodně perfektní volba pro někoho, kdo si rád hraje s fotkami. Tak to bude z dnešního dílu všechno. Já vám děkuju za pozornost a v případě, že se vám to aspoň trochu líbilo, dejte odběr, případně lajkujte a tak dále. Děkuji a u dalšího dílu ahoj.